Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude líčení podle Emmy Stone. A hodně lidí jste mi psalo třeba občas, že jsem na ní podobná. A beru to jako kompliment, protože mi přijde, že je hezká a chtěla jsem zkusit nějaký líčení teda podle ní a vybrala jsem takový, kde je dominantní taková jako takový velký nános řasenky, takže jsem se posnažila a tohle mi z toho vylezlo. Já doufám, že se vám to líbí a pokud teda chcete vidět, tak jsem se vylíčila podle Emmy Stone, podle této fotky. Tak můžete koukat dál. Takže dneska budu používat Warm Shimmer paletku od Zoevy, protože tam jsou přesně ty barvičky, které já potřebuju na tohle líčení. Nejdřív teda použiju nějakou světle hnědou, kterou dám teda do zahybu a asi vezmu tady tuhle, to je taková nejsvětlejší, co tu je. A tady ten chlupatější štětec. A já jenom takhle lehce, úplně do toho zahybu. Tak jako nepatrně, jo. Jenom trošku vystínovat. No a teď přes celý víčko nanesu tady tuhle stříbrnou. To je velmi třpitivý líčení. Takže tohle dáme přes celíčko. No a tohle nanesu teda i na spodní víčko. Teď použiju tady tuhletu takovou trošku tmavší stříbrnou, už taková tmavá šeda a nanesu teda trošku do vnějšího koutku. A zase i trochu na to spodní víčko. Teď to trošku zase rozblendím s pomocí té hnědy, jen tak trochu, ať to nemám nějaký ostrý hrany. Teď použiju tady tu třpitivou bílou a tu nanesu tady takhle. Tady si to tak jako hodně leskne, nevím, co to má být. Ale tak zkusíme. Asi nějaký nový způsob rozjasnění vnitřního koutku. No, jdeme na linky. A ono má jen takový jako tenký na vrchním víčku, tak já použiju tady tu pero od, co to je, Zoeva. A udělám jen takovou tenkou linku. Ono má víc takhle protáhnuto do těch boků, tak zkusím taky. No a teď řasenku a ona má právě takový, na tomhle líčení jsou specificky ty její lehce slepený řasy, ale pořád se mi to docela jako líbí, tak jsem to chtěla zkusit, tak si trošku slepíme řasy. A použiju řasenku od Visporty Studio Lash 3D Volumetic Mascara. Tady to zářivá žlutá. Tady ta, pokud se snažíte, tak dobře slepuje řasy, takže to bude na to perfektní. Takže vždycky přiložím a zakvedla. A snažím si to víc vytočit takhle do boku ty řasy. Tak a ty spodní řasy jsou hodně nanostajn. Takže a zakvedlám. To zase mi tam obtisklo, tak to ještě spravím, až to zaschne. Ale jinak takhle... Takový mrkačky jsme si udělali teda. No a teďka teda zkusím obočí. A obočí si udělám úplně normálně, jako vždycky. Teďka vám ukážu, jak si dělám teďka nově obočí. S tím... něčím tím tintem od Makeup Revolution. Prvně si vezmu normálně tady ten tmavší stín.
a vždycky si takhle obočí normálně vykreslím. No a pak si vezmu ten brow tint. Vždycky si vytlačím takovou úplně malou čupinku. Úplně nepatrnou. A to obočí s ním ještě trošku přejedu a ono to vlastně dobře vyplní ty díry, co mám ještě v obočí třeba. No a ještě přejedu gelem. Teď se vezmu bronzer a použiju tady tenhle ten Sunny od NYC. Teď tvářenku od Essence a vezmu tu oranžovou část. Tak teď rozjasním, ona se hodně leskne, to líčení je prostě takový celý úplně lesklý. A ten teda nanesu jo. Takhle jak se culíme, tak... Tak a teď rty. A já si vezmu tady tu konturku od Essence v odstínu 07 Cute Pink. A dovnitř těch rtů trošku vklepu tady tuhletu rtěnku od Essence v odstínu 53 All About Cupcake. No a tohle už je teda celý líčení podle Emmy Stone. Já doufám, že se vám líbí, hodně lidí jste mi psalo, že jsem na ní podobná, což teda jako mi nepřijde. Ale děkuju, protože já si myslím, že ona je hezká, takže to beru jako poklonu. A já se vám těším zase u dalšího videa, doufám, že se vám líčení líbí. Já vám ještě takhle přiblížím, já jsem se ještě neotřela ty oči tady trochu dole, to musím trošku opravit a tady nahoře trošku jsem si taky ťukla. Tohle je teda celý líčení a já se uvidím zase u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!